Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je to na Yankee Mish Resistance. Tohle je samozřejmě k bitvě barev. A o tuhle tu myš víceméně jde. Nejde o tu myš Overlord, nebo jak se to jmenuje. Prostě tohle je ta lepší, protože je červená. To je opravdu ten rozdíl mezi nima. Červená je lepší, všichni to víme. Já vám teda ukážu, jak tahle ta myš vypadá. Samozřejmě tohle to mám zaslaný od Yankee, aby bylo jasný, protože dělám pro ně tuhle tu kampaň. A já jsem tuhle myš měl v ruce jenom jako prototyp, protože jsem ji už viděl předtím. Takže jako měl jsem ji v ruce, ale popravdě už si z toho prakticky vůbec nic nepamatuju. Takže to rád rozbalím a teďka vám to ukážu. A konečně upgradeu z mého embuše. Takže, jak to tady je, tady jsem to naštěstí už stihl rozříznout, takže není žádný problém. Samozřejmě, myš neobsahuje pouze myš, teda toto balení myši neobsahuje pouze myš jako takovou. Zároveň obsahuje úžasnou tu podložku a také, a to je asi to nejdůležitější, klíč. Klíč, který můžete aktivovat, abyste v bitvě barev získali pro váš tým, můj tým. Po zadání kódu dostanete 18 bodů, ale zároveň budete zařazeni do soutěže o 555 her Kingdom Come Deliverance, anebo meče ze hry, no anebo dalších Yankee cen. Tady je ta podložka Resistance, takže máte prostě červený styl. Je to celkem klasický materiál, myslím si, že se to bude snímat pěkně. Hezky to klouže teda rozhodně, tak jak by to mělo, žádný odpor by podložka správně neměla dělat. Možná ta moje už začíná ten odpor mít, takže možná bych chtěl upgradeovat tady na tohleto. A pak tady máme samozřejmě myšítko samotný, než se dostanu. Kabel je naštěstí používaný tenhle ten pletený, což znamená, že tam nejsou ty, bych to řekl, takže menší šance poškození v tomhle případě. Tak, a tady je teda myš taková, má takovou, jak se to říká anglicky, by to byl maroon barvu, což je jakože tmavě červená. A mě osobně padne docela dobře do ruky, ale to už padla i ambush. A má tady tlačítko samozřejmě na změnu DPI, a má tady tlačítko na hezky, jak funguje, no má samozřejmě tyhle ty dvě zásadní tlačítka, má klasický kolečko, který se vůbec nezasekává, ale furt cítím jednotlivý kroky, takže není žádný problém. Samozřejmě na to jde klikat, je tady dopředu zpět a je tady i triple střelba prej. Na to jsem docela zvědavý, sám nepoužívám, protože já prostě spray and pray, to je moje taktika ve hrách. A je tady Gaming Mouse Resistance, je tady kód nějaký SN. Když jí zapojím na powerbanky, tak samozřejmě uvidím to, jaký má další nastavení, což je vidět, že teďka jedu na nastavení 1, můžu přepnout na ty další. Teďka jsem se tím krásně zasvítil do očí, úplně ideál. Takže tohle je úžasná to myš Resistance, úžasnou to podložkou Resistance. Ale mám tady ještě pro vás jednu věc, kterou jsem si nechal poslat, když jsem to viděl na Yankee stránce, jak jsem řekl, jestli by mi to mohli poslat, a to je tohle. To je klávesnice Yankee USB Gaming Keyboard Shadow. Je to, že mě zaujalo prostě, že to je tak zajímavě duhový a tak. Jsem si myslel, že možná to je RGB, což by znamenalo, že bych mohl měnit ty barvy, ale ne, je to jenom duhový. A hlavně chtěl jsem to vidět, protože mi přišlo, že ty tlačítka tam vypadají, že budou fungovat trochu jinak a lépe. Obal obsahuje tedy jenom klávesnici a samozřejmě malinký manuálek, ale bych to řekl, ta alternativa, co by měla obsahovat jako podložka pod klávesnici, se moc nedělá. Je to takovýhle design, mně se teda rozhodně líbí to použití kovu v tomhle případě, protože to je celý kovový. Já už jsem ji rozbaloval, dokonce jsem si ji rozebíral, abych se koukl, jak tam vlastně probíhá to svícení, takže už jsem se dokázal ten kov říznout, když jsem to rozebíral samozřejmě, když si s tím budete jenom hrát, tak se o to neříznete samozřejmě. A další věc, co se mi líbí, tak je, že ty klávesy jsou takhle vyzdvihnutý, což znamená, že když něco rozlijete, tak to bude vlastně docela jednodušší na nějakou, jak bych to řekl, na nějakou údržbu. A pak teda zvuk té klávesnice je takový hezky ostřejší, není to mechanická klávesnice, má to nějaký ten rubber dome, tuším, že se to nazývá. A rubber dome, je to tak. Ale furt se mi líbí docela ten zvuk. Já vám teďka ukážu, když se to zapojím. Tak co se stane? Co se stane je totiž, že to začne vesele svítit. Dobře, jsme tam. A klávesnice začne dělat tohle. Takové pěkně,
pěkně duhový. Samozřejmě tenhle ten mod mi nepřijde úplně ideální, protože docela odlákává pozornost, takže se dá přepnout na třeba solidní svícení, anebo já vám najdu ten mod, který se mi líbí teda úplně nejvíc. Tohle furt není on, tohle taky není on, tohle taky není on, tohle taky není on, taky není on, mám si, že to je osmička, jo. Jako je to takový, možná trochu dětinský, ale mně se to docela líbí. Takže jak můžete vidět, to je prostě jenom takový, když chcete mít pěknou duhovou klávesnici, tak ta šedou je pěkná, duhová, levná klávesnice. S pěkným zvukem prostě, líbí se mi to. Já teda zůstane u Ambuše, protože já mám rád to, že mi z klávesnice svítí červeně, ale pokud chcete duhu. Děkuji vám za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.